dítě, já si vzpomínám, jak jsme se procházeli šachovou synagogou a byla to hrozně hezká procházka. Tak si říkám, teď než vstoupíme na hřbitov, jak si tě přitáhl ten hřbitov? Tak hřbitov si mě přitáhl hlavně v souvislosti se synagogou. Ono to k sobě přece jenom nějakým způsobem patří, protože oni i ti všichni, kteří do té synagogy chodili, tak nakonec skončili tady, že jo. No a potom ještě taková další věc, kromě hřbitova samotného, mě třeba přitáhl i ten hrob rabína Šacha, což je takový magnet pro velkou část lidí, ano, kteří sem jezdí jenom kvůli němu prakticky. Že? No, takže jsi začínal jako nadšený šachista, jo, nebo už rovnou od hřbitova a hlouběji propadal potom rabínu Šachovi? Tak já jsem začínal jako nadšený synagogalista, jo, a z toho potom to pokračovalo dál. Dobře, navažme na toho synagogalistu. Takže jako děláš i prohlídky, tak trošku po hřbitově vedeš tam ty lidi. No, aha, když je potřeba, ano, jako většinou samozřejmě ti lidi jdou do synagogy, tak se jim věnuju tam, ale když někdo chce, přijde škola, jdeme na hřbitov, popovídáme, patří to k tomu, jo? Tak si tě trošku vyzkoušíme, tak co je to za barák tohleto? No, tak to je budova, která sloužila k pohřebním obřadům. Často si to lidé pletou se synagogou. Nejenom nežidovští lidé, ale i samotní židé třeba přijdou a řeknou, mohli bysme jít do synagogy. A říkám, ale to není synagoga, synagoga je tam dál. Jo, takže je to teda obřadní síň židovského hřbitova, kde se přinesl mrtvý, tam se s ním rozloučili a pak zase těma dalšíma dveřma, které jsou z druhé strany, šel dál na ten hřbitov. Což je nádherná symbolika bran, kterýma procházíme. A ty lidi asi už neumějí židovsky, že jo? Protože tady je jasně napsáno Adonai Memid Umechaje Morit Sheol Veyaal, to znamená, to by si nikdo nedal a možná taky by dal teda jako na synagogu. Sladký, požehnaný, uvodí do smrti, zase obživí, nechá člověka sestoupit dolů do jámy a pak ho zase vytáhne nahoru. To je asi moderní budova ve srovnání se stářím celého hřbitova. Určitě. Hřbitov vznikl pravděpodobně někdy v polovině 15. století. Ovšem tohle to je budova až z 20. století, 1903 tuší. Jo, takže to je opravdu moderní stavba. Jinak ti, co teda si pletou ze synagogou, to nejsou rozhodně židé, kteří by neuměli hebrejsky, jo? To jsou třeba chasidi, ale asi si toho nápisu. Jo. No. Mě teda hodně zajímá ta polovina 15. století, že jo? To je vlastně doba, kdy se psala 14. na začátku. Mm-hmm. Čili to je krátce po husitských válkách, krátce po kapistránovském šílenství, kdy se vyhánějí židi ze všech královských měst a oni se tady usazují. Jak to bylo se židama v Holešově a v Kroměříži? Tak tady do Holešova vlastně přišli právě v souvislosti, aspoň tak se to oficiálně uvádí, po tom vyhnání z královských měst Ladislavem Pohrobkem 1454. Ovšem nevíme vůbec nic bližšího. Jo? Je tu pouze ta informace, že tehdy sem přišli asi z Olomouce, z Uničova, což byla taková nejbližší královská. Za to jsem vděčný, protože mě právě zavolalo, který královský město to asi tak mohlo být, patrně Olomouc, Uničov. Ano, přesně tak. Takhle se to uvádí. Kolik jich přesně tehdy bylo, nevíme, protože ty informace vlastně nejsou. A ta komunita každopádně tady rostla postupně. Největšího vrcholu dosáhla někdy v polovině 19. století, kdy se tam nacházelo 1700 židů, což byla třetina obyvatel města. To odpovídá datacím potom tam i ty houšce všech těch kamenů. Mm-hmm. Jiný dotaz. Co je to za náhrobky, proč jsou ve zdi? Tak ono v první řadě potřeba říct, že to nejsou náhrobky. I když na první pohled tak vypadají, člověk si je snadno splete, ale pokud by jsme se podívali, co tam je napsáno, tak tam najdeme opravdu několik jmen pod sebou. Jsou to spíš takové pamětní desky, které souvisí tady s tou budovou. Ta sloužila kdysi jako špitál a to by měly být vlastně jména těch zakladatelů, kteří se zasloužili o vybudování tady té budovy. Čili něco jako pamětní desky, tak, dnešní, asi, moderní. Určitě. A pak je tady ještě jedna zajímavá věc, takovej úplně zatoulaný kámen, na který se za chvilku budeme podívat. Co o něm víme? Já osobně
o něm nic nevím, ale existují různé příběhy, které se o něm vypráví. Ať je příběh. Tak tady tento náhrobek, ten člověka zaujme na první pohled, protože je trošku bokem od těch ostatních hrobů. Existuje několik legend. Jeden z těch příběhů je, že to byl nějaký hříšník a že si přál, aby byl pohřbený tady právě v té cestičce, aby každý šlapal po jeho hrobě. To je jeden příběh. A druhý příběh je ten, že to byl takový šprýmař a že prostě tady chtěl být pohřbený, protože když půjde žena v sukni, aby se jí mohl dívat pod sukně. Aha. Tak ten druhý asi škrtnem, ten první je hodně zajímavý, jinak zdá se, že to je někde nějaký, že jo, 19. století, 1888. Zajímavý je, že Freudovi tady jako často sloužili i pro obec, jako chazani a soféři ti tam ležejí potom dál. Ale právě proto by měl ležet spíš u rodiny a ne tady. Takže ten hříšník se mi líbí, protože oni opravdu leží tímhle směrem, že jo, všichni, ale to koukání pod sukněmi přijde takový. No ať žije příběh. Tak se za nima půjdeme podívat? Můžeme, pojďme. Hele, značně to není žádný hloupý zkoušení, navíc tenhle ten motiv notoricky zná asi každý, kdo se o židovský památky zajímá, ale jak tu Tancejvu vnímáš ty? Tak pro ty, kteří tedy notoricky toto dobře neznají, tak je to zkratka, která se opravdu nachází na každém židovském náhrobku. Kdo je trošku vnímavější, tak si toho všimne, že je to něco, co se opakuje. A je to vlastně zkratka. Ať je tato duše pojata do svazku živých. Jo? A to mě právě zajímá, jak si jako představuješ ten svazek živých. Jestli je to někde nějaká pokladnice nahoře, nebo jestli je to svazek živých tady mezi náma. Jako, jak to vnitřně, i když to je tvoje soukromá věc, nemusíš na to odpovídat. Tak, myslím, že ono je celkem jedno, jestli je člověk někde tam nahoře, nebo tady dole. Bude člověk živý, nebo není živý. Může jeho tělo tady fungovat, nějakým způsobem konat něco na té fyzické rovině, ale vnitřně nemusí být spojený s tím zdrojem života, od kterého my pocházíme. Takže já to vnímám rozhodně tak, že vlastně ten svazek živých, to je jakási ta jednota toho stvoření se svým stvořitelem, ta vědomá jednota. Tak za to ti moc děkuju. A teď už ti to předávám, jo, a povídej o svém vztahu k tomuhle hřbitovu. Tak většinou, když návštěvníci navštíví tento hřbitov, tak první hroby, které potkají, jsou tady tyto dva. Evidentně moderní hrob, takový, jaký známe z běžných hřbitovů. A ptají se někdy, jestli vůbec je to jenom židovský hřbitov, nebo jestli jsou tady jiní lidé, samozřejmě je to židovský hřbitov, i když tento náhrobek nemá nic typicky židovského. Musíme si uvědomit to, že v dřívějších dobách náhrobky vypadaly jinak než v dnešní době a ty dnešní prostě dělá nějaká kamenická firma a jednou je udělá pro ten židovský, jednou pro ten nežidovský a proto vypadají častokrát stejně. No, toto je úplně poslední hrob, který tady najdete z roku 1987. Byl to takový poslední člen židovské obce. A jenom pro zajímavost, on tady vlastně pohřbený úplně tak, jako není. Takže je to vlastně kenotaf, jo? Falešný. On je, no, úplně ne, tam je urna s popelem. Uh-huh. Jo? Takže tohle nebyl klasický pohřeb do země, tak, jak by v tom židovství měl být. Je to jedna z mála uren, které tady najdeme. Spalování není úplně v souladu s židovskými zásadami, nicméně i takové případy tady najdeme. Ale ono, kdyby nedošlo k tomu obrovskému jako vyvražďování, tak dneska bychom možná byli svědky už běžně kremací, protože
ta touha jako spalovat se rodí už ve 20. letech a jako pomalinku se to začalo pronikat i do židovského světa. V Brně už existuje normálně urnový hájek, jo, takže těžko soudit, jak by se ta doba vyvíjela. Ale jinak máš svatou pravdu, že tělo se pálit nemá, teď nám sloužilo celý život. Že? A zase někdo řekne, a červy ho taky nemusí jíst, když nám sloužilo celý život. Tak, jsou různé pohledy na tuto věc. Pokud bychom chtěli vidět hrob, kde je opravdu neboštík pohřben tím klasickým, tradičním židovským způsobem, tak to je ten soused vedle. To byl vůbec poslední oficiální pohřeb v roce 1975. Ještě za totáče. Ještě, vlastně oba hroby jsou ano, ještě ano. Za totáče. Revoluci tady nepřežil žádný z nich, nebo přesně žádný z těch Židů vlastně se nedožil té doby svobody. Ten Otto Kohn, o něm moc toho nevím, jenom to, že nějakou dobu se taky staral snad o hřbitov. Což je docela zvláštní, protože jméno Kohn jaksi nasvědčuje, že to byl Kohen, tedy potomek Aaronův, což je skupina, která by vůbec neměla vstupovat na hřbitov, až na nějaké výjimečné případy, ale v tomto případě se Kohen o ten hřbitov opravdu staral. Já to poopravím. Koheni samozřejmě taky umírají a musí za tatínkem, že jo, a donést tam svoji manželku. Ale takže vlastně koheni nemají chodit na hřbitov, když to není nezbytné. Tak. A jestli on se staral o hřbitov, tak mně přijde, že to bylo nezbytné a tak to prostě dělal. Kam nás pozveš dál? Tak můžeme se posunout tady o dva hroby dál. Tak tady bych jenom rád upozornil na tento hrob rodiny Bergmanovy. Ta Bergmanová rodina je zajímavá vlastně v tom, že ona bydlela přímo v budově synagogy. Protože od 20. let 20. století synagoga už nesloužila k svému původnímu účelu a židovská obec prostě ji poskytla právě těm Bergmanům, kteří v té době byli velmi chudí, no tak se tam nastěhovali a žili tam až do druhé světové války. A tady je taková zajímavost, že když se podíváme, kolik těch Židů přežilo ten holokaust v Holešově, což je kolem 15-16 lidí, tak celá 1/3 těch přeživších byla právě Bergmanova rodina. Jo? I třeba ten Alfred, ten byl invalidní na vozíku. I ten se vrátil po válce zpátky. Protože ti Bergmanovi byli odvezeni do Terezína a ti Němci je tam nechali celou válku, neposílali je nikam dál, protože on měl velké zásluhy za Německo. Za první světové války dostal nějaké vysoké vyznamenání v době, kdy sloužil v německé armádě a tak oni prostě vůči němu měli jakýsi respekt, proto je dali jenom do Terezína a prostě oni tam celou válku přežili. Tak to je jenom taková zajímavost z historie holešovských Židů. No tak chvála Pánu. No a teď mám pocit, že stojíme asi na nejsvatějším místě holešovského hřbitova. Co o tom víme a co nám o tom povíš? Šachisto. Šachisto. No, je pravda, že někdy přijdou lidi do synagogy, do šachovy synagogy a myslí si, že se tam třeba hráli šachy. No, synagoga je pojmenována po tomto pánovi, který je tady pohřben. Byl to jeden z nejvýznamnějších rabínů židovské historie, možná tak mezi 10-15. A jeho knihy dodnes Židé studují v ortodoxních domácnostech. Tyto knihy také jsou denně studovány na ješívách, na vysokých rabínských školách. A to je taky důvod, proč právě Holešov se stal poutním místem mnoha zbožných Židů z různých zemí světa, aby se mohli modlit právě na tomto místě, kde leží takový velikán. Proč je to místo svaté? Je to hlavně proto, že rabín Šach byl považován za cadika,
za někoho, kdo přilnul k Bohu, kdo žil v Boží přítomnosti. A jak říkají zbožní Židé, když takový člověk zemře a je pohřben, tak ta Boží přítomnost zůstává na místě toho hrobu a z toho důvodu oni sem putují, aby se zde modlili. Většinou taková místa jsou poznat už z dálky, díky tomu, že je tam hodně kamínků, hodně papírků, takzvaných kvitlů, a taky častokrát kolem dokola jsou skřínky na svíčky. Ono to někdy vypadá, že je tu velký nepořádek, ale prostě k tomu místu to tak nějak jako patří, že prostě ty papírky se tady povalují a i když se to neustále uklízí, tak prostě přibývají a přibývají. Takže je to opravdu místo v jistém smyslu svaté, ale není to tak, že by ti Židé třeba se modlili přímo k tomu šachovi, jako k člověkovi. To je třeba zdůraznit, oni se tu modlí k Bohu. V Bohu, v přítomnosti prostě tohoto cadika. A většinou se modlí žalmy, což jsou vlastně chvalospěvy, které opravdu jsou směřovány k našemu nejvyššímu. Zároveň, jak vidíme tady v těch papírcích, tak tam taky součástí té kratičké liturgie je i vyznání víry těch 13 článků Anima Amin, že jo? A jsou tam i některé pasáže z Pirkej Avot, aby to dávalo jako ty verše, když se posčítají v rámci kryptogramu, tak právě to jméno Šabataj Kohen. Důležitý je, že on, ať už byl nebo nebyl cadik, samozřejmě, že byl, tak je tak strašně milovaný v tom smyslu, že veškerý ty jeho díla zaprvé pomáhali Židům tehdejším porozumět ty složité zápletky talmudického myšlení, vlastně jako by jim vysvětloval to, co bylo špatně pochopitelné. A co je na jeho osobnosti neuvěřitelně krásný, že on, i když vlastně prožil pronásledování, utekl s polskýma Židama před Chmelnickým, že jo? Tak vždycky, když píše, tak říká, ten průšvih jsme nějak zavinili my. Jo? To nás Pán Bůh netrestá, chyba je někde v nás. Hledejme ji tam a pojďme žít dál a dál. A v tom je neuvěřitelně jako silný. A je pravda, že teda, a to je moc dobře, že to zdůrazňuje, že Židi se moc nemodlí přímo ke konkrétním svatým nebo mrtvým, ale že prostě tady, když to hodně zjednodušíme, tak prostě ten signál do nebe je nejsilnější. Asi 8 čárek. Jo. Ale jenom teda musím ještě říct, že se modlí samozřejmě i k němu. Jeden konkrétní můj známý, který žije v New Yorku, je potomek rabína Šacha a před pár lety mi občas posílal vždycky zprávu, jestli bych nezašel na hřbitov k Šachovu hrobu a nepoprosil ho za něj, že jeho potomek potřebuje pomoc. A abych to zapálil svíčku a dal vlastně jeho jméno. Takže samozřejmě minimálně ti jeho potomci opravdu se k němu hlásí jako ke svému předkovi, jako k někomu, kdo je součást jejich rodiny, aby se prostě přimlouval, aby nějakým způsobem pomohl. Jo, já myslím, že to nebude nějak teologicky zatěžovat. Já myslím, že je spousta i běžných lidí, kteří nejsou Židi a před maturitou si sem ten kvitlíček donesou. To tež se děje u hrobu rabina Lev ben Becalela v Praze, že jo, ale prostě z pohledu vesmíru a z pohledu, dejme tomu, přísného pohledu na otázky života a smrti, tak on je mrtvý jako my, tam prostě se rozložil a bude vstávat až teprve s příchodem Mesiáše tamhle nad Hostýnem. Jo? Takže to, je to ta představa, ale je tedy, kdyby někdo si to opravdu myslel, i když si to myslí spousta lidí a chodí se i k Neftalimu Bennettovi takhle jako modlit, tak je to spíš taková naše chybička, že si to tak představujeme. Ale on opravdu už nic neovlivní, tohle to všechno vidí náš sladký požehnaný. Nápis je k mání, nápis je mnohokrát přeložený, vysvětlený. Kdo má zájem, tak si ho asi najde na patřičných stránkách, ale jaksi epigrafice časem se můžeme věnovat taky. Co ten symbol? Symbol rukou. Na některých náhrobcích v Holešově je několik.
i když většinou si lidé všimnou jenom tady toho, jsou ruce, jsou to žehnající kohenské ruce, které nám ukazují, že ten zemřelý, který je zde pohřben, pocházel z kněžského rodu, tedy že to je potomek Aarona, bratra Mojžíšova. Jedním z takových povinností nebo povinností a výsad těchto kněží v současné době je žehnat ostatním příslušníkům židovského národa. A při té vlastně příležitosti, nebo když to vlastně dělají, tak mají ruce takhle v této poloze. Proto se tento symbol dává i na jejich náhrobky. Ony ty sepjaté ruce opravdu znamenají dvakrát písmenko Šin. To není žádný jakoby výmysl, ale je to naprostá skutečnost. Tady, když vidíte ty tři písmenka Šin, tak vidíte raz, dva, tři taky. A vlastně ten duchán nebo to požehnání kněžské kdysi dávno v chrámu a potom do dneška vlastně bylo tak, že člověk nejprve poprosil nebesa o požehnání, že tam to všechno nějakým způsobem pramení. A potom právě tímhle způsobem vytvořil ty dva znaky Šin. Jo? A lidi vlastně viděli od těch žehnajících kněží ty dva znaky Šin. A mohli si přečíst jedno Šin, druhý Šin. Šadaj, šedaj. Všechno, co potřebuješ, je důvěra v to, co tě učí šadaj, čili sladký požehnaný. Nerad vymýšlím nějaké věci, aby to pasovalo, ale tohle to je víceméně ověřené. Ale pojďme se podívat na tu symboliku ještě trošku detailněji. Já navážu na Vraťu, co říkal u Šachova hrobu ohledně kamenů a kamínků a toho všeho a taky ohledně té symboliky. Vezmu to trošku ze široka a Vraťa nám zatím vybere další kameny s dalšíma zajímavýma symbolama. To, že koheným, tedy koheni, by se neměli nějakým způsobem zabývat mrtvejma, jsme slyšeli u toho hrobu pana Kóna. A ten důvod není z toho, že by to bylo nějaký špatný, že by mrtvola znečišťovala, ale že ten náš život je zkrátka takovej, že furt žijeme a najednou přijde smrt. A to se nesmí podceňovat a je potřeba mezi tím dělat určitý rozdíl. Čili když někdo zemřel, tak určitě to někoho bolelo. A místo, který je promodlený, tak jako Šachova, vlastně tam ta hrobka, tak i místo, který je zase proplakaný a probolený, tak má v sobě jinou energii. A proto bylo potřeba toho nebohtíčka si označit. Nejen, že tam leží, až dokočujeme zpátky na to místo, jak se píše v písmu svatým, že položili Rebeku pod dupnářku. Ten symbol tam potom za chvilku uvidíme. Ale taky proto, aby se vědělo, pozor, tady leží mrtvý, tady si s tím nezahrávej. Jenomže tak se postavil kámen, že jo. Jenomže i další národy stavěly kameny, tak bylo zapotřebí nějakým způsobem označit, že je to židovský kámen. Tak se na něj začalo tesat hebrejskýma písmenama krásnýma. Nejprve jenom tady leží matka Icika, syna jejího. Potom se už začalo psát, kdo to byl, kdy umřel, či byl syn. A pak se začíná rozvíjet vlastně eulogie, čili chvaloreč na toho zesnulého, která nikdy není chvalořečí jenom na toho zesnulého, ale na náš život a na nebesa, který si v sobě neseme. Viděli jsme ten symbol kohaným. No a co s dalšíma, že jo? Nejen koheni budou mít symbol. Tak se objevuje potom další symbolika. A u Židů je všecko, že neměli nic jiného než tu Tóru, tak je vlastně nesený Biblí. A proto ty jednotlivé symboly taky najdeme nějakým způsobem v Biblii. Těm kohenům, než mohli vůbec lidu požehnat, tak museli rituálně umýt ručenky dalších kámoši, kteří obsluhovali chrám. A to byli takzvaní leviti, ty mají konvičku. Tu vám za chvilku ukážeme. Čili kdykoliv na židovském hřbitově objevíte konvičku, tak to nebyl vinář, nebyl to notorik, ale patřil mezi levity.
A co zbyde na ty ostatní? Nalistujeme v Bibli a zjistíme požehnání všem 12 čeledím Jizroele. A tam je psáno, že Neftali je jako laň, či jelen, či hirš, či jelínek, že jo, který vyrábí tu slivovici. A tak se vlastně dostávají ta jednotlivá znamení i sem do té takzvané koruny, té macejvy. Tělíčko a to je koruna. No a tu a tam někdy to symbolizuje i tak, že člověk netuší až tak úplně, co by to mohlo znamenat. Zkuste si tipnout třeba tenhle ten. Je to nějaká krabice, tady nějaký plamínek. No ona to v podstatě bude asi truhla úmluvy. Ta biblická truhla úmluvy, to znamená, že toto je například hrob nějakého velkého učence. A ani ženy jako nepřicházely zkrátka, takže potom, když docházíme do barokní doby, tak se tam nahoře v koruně Macejvy objevuje aspoň kytička. To neznamená, byla to ženská, já se můžu podívat, tady je, ano, zrovna chlap, jo. Čili to je jakoby nad těmi volutami symbol vzkříšení, protože až přijde Mesiáš, tak všichni mrtví pokvetou jako ta tráva. A teďko se všechna ta symbolika nádherně hierarchizuje a my si můžeme tak nějak prohlídnout vlastně, jak to tady dělali, než nám to opadalo. Hodně zajímavé jsou náhrobky s těmi třemi koulemi, které znázorňují velikanánskou životní moudrost a pojďme k ním a popovídáme si o ní. Tak tady jsme u takové, řekněme, vyšší symboliky. Ten hřbitov se vyvíjel tímhle směrem, pak začali pohřbívat zase zpátky, takže jsme v podstatě v hodně staré části toho hřbitova. Tenhle ten náhrobek je datovaný k roku 1680, ta Fmem tam dole. To znamená, máme po 30-leté válce, společnost se jakž takž uklidněla a začíná se rozvíjet vrcholný barok. Tak i symbolika je plná tajemných barokních náznaků a tak dále a taky to nemusí být pravda. Nicméně tady na těchto třech prastarých, víceméně na hrobcích, se dotýkáme tajemství stromu života a stromu poznání dobrýho a zlýho. V podstatě i křesťanský symboliky, protože ten trojúhelník 1, 2, 3, to je i boží oko, že jo, v těch zase chrámových obrazech. Proto se dávají tři kytky, proto ta trojice, která nás k tomu nutí, je dost možná ta touha po tý, jakoby estetice tří udělala tyhle ty tři baculky. Ale ve skutečnosti to ještě znamená, existují dva sloupy života, poznání dobra a zla, muž a ženská, tma a světlo. A my jdeme tím světem a rozlišujeme jenom mezi těma dvěma, protože nám chybí tenhle ten sloup. Tak původně vypadal strom života, to byl ten samý strom, než z něho Adam s Evou pojedli, ale dokud nevypreparovali ten prostřední sloup nadhledu, tak věděli přesně, kdo je dobrý a špatný, kdo je mužský a ženská. A od té doby, co jsme to snědli, tak jenom soudíme. Ten je lepší, ten je horší, ten je tady, ten je tam. Ale ten nadhled nám chybí. A ten nadhled má jenom pánbu a anděle a my ho získáme teprve, až si lehneme tímto směrem. A pak se mnoha lidem určitě za mnohé omluvíme. Takže to už je potom ta barokní symbolika. A jak to šlo dál, tak šly i levnější materiály, dalo se více tesat, kytičky jsou krásnější, růžičky jsou dokonalé, hrozny vinné, které jsou hlavním symbolem Jizroele, jsou úplně věrné a konvičky vypadají, jakože někdo podnikal v antikvariátě s konvičkářským zbožím, ale ten příběh zůstává někde v tajemství a jde přesně o to, aby byla
ta jiskřička naší bytosti, která probleskla tím vesmírem, než anděl smrti roztáhl svá křídla, aby byla vevázána do toho svazečku toho života. Tak asi tak. Na náhrobcích židovských hřbitovů se můžeme setkat s různými symboly, ale jsou takové dva, které opravdu odkazují na původ. Jedním z nich byly kohenské ruce, o kterých jsme si řekli, a druhý z nich je konvička nebo levická souprava. Pokud se takovýto symbol vyskytuje na náhrobku, znamená to, že ten pohřbený pocházel z rodu nebo z kmene Lévy. Levité byli jedním z 12 izraelských kmenů, kteří byli vyhrazeni právě pro službu v chrámu. A jedna z jejich služeb byla to, že umývali ruce kněžím předtím, než přinášeli oběti, nebo předtím, než udělovali požehnání. Proto tedy konvička, třeba i v synagoze, když bychom vstoupili do vstupního prostoru, tak tam je umyvadlo a je tam na něm také napsáno služba levitů. Takže i v synagoze je dnes vlastně místo, kde ti levité kněžím ty ruce skutečně před požehnáním umývají. No a to úplně nejkouzelnější na židovských hřbitovech a tedy i židovských náhrobcích je potom vlastně eulogie, která jakoby zpívá ze záhrobí a zpívá pořád jazykem Tóry, ty knížky, kterou si ty Židi furt tahali s sebou, i když je vyhnali v Polsku a vlastně nic jiného neměli. Narodili se do toho, zdobili si tím synagogu a dokonce i svoje vlastní náhrobky. To umění eulogie nebo vlastně epitafu se vypracovalo do takové šíře, že se to dá číst dodnes a vlastně to je ten důvod, proč si myslím, že je Holešovský hřbitov velmi vzácný, protože ty zpěvy na těch náhrobcích jsou velmi specifické, velmi laskavé, hluboce lidské a velmi, řekněme, napojené na Tóru. A tak jsem hrozně rád, že město nějakým způsobem usiluje o to, aby se vědělo, co je tady napsáno, protože od té doby, co jsme začali číst, tak nás ty příběhy zajímají. Tady si můžeme jenom malinko ukázat ten způsob mluvy a zároveň tu hroznou hrůzu, že každý rok nám kus náhrobku upadne a my ztrácíme povědomí. Tady jsou základní data, že to byl pan Moshe Leib, syn toho a toho a umírá tehdy a tehdy. Ale tady to začíná být zajímavý. Zaprvé tady píšou, že Menucha Maca mi Mecukot Hachevel, klid našel od soužení a trápení tohoto světa. Sa Marom Zachve Naki Kapajim a povznesl se nahoru čistý, se zásluhami a s rukama nešpinavejma. Tomu rozumíte, překládat nemusím. Ale na Kikapájem nacházíme mezi žalmy. To už je jenom taková nabrnkávka přímo na tu Tóru. Ano. Hagvia of Shamot lo Hevel. Jeho velká vznešenost se rozletěla bez jakéhokoliv omezení. Lechet terech yoshar bachar bechaim. Protože si v životě vybral, že půjde cestou spravedlnosti. A zase derech yoshar, no to je celý talmudický traktát, jmenuje se Avot, je to o morálce napsaný, takže zase další nabrnkávka, další rozšíření, další nějakým způsobem náznak toho, život má smysl. Ano, a pak tam máme Betov, Januach, a to je přesně ten důvod, v laskavosti a v dobrotě si nyní odpočine a tohle už nám zmizelo, čas nám to sežral. A to je to, co mě šíleně znervozňuje. Si říkám, to je potřeba zachránit a třeba se nám to podaří. A neodpustím si ještě jeden
jednu vlastně strofu ze čtyřslokové básničky, abychom si uvědomili, že vlastně ty eulogie nejsou o tom, kolik toho namamonil tady, jestli to byl fabrikant, nebo výrobce slivovice, nebo dobrý právník, a kolik se mu podařilo postavit bazénu a jestli měl saunu vyhřívanou solárníma panelama. To, co si cení Žid na Židovi, je to, co ten dotyčný udělal pro celé lidstvo a pro to, abychom my všichni poznali víc. Jo? Takže tady je napsáno Yada vehaskil bechol sefer vechochma. Znal a vyznal se ve všech knihách a ve vší moudrosti. A teď pozor, co v dváž háju imrotáv. Jeho slova, když vysvětloval to, co znal, byly jako lahodný med. To je zase parafráze z biblický. Ano, a pak je tam ještě, a oni to krásně opakují, tady imrotáv, jeho slova, imrot tehojrot amria najma. Jeho slova byla čistá a průzračná a jeho řeč všem tak laskavá. Ale já to dělám jenom kvůli tomu, abychom si zkoušeli ten zvuk těch eulogií. Ano. Tohle to byl Rav Yitzchok ben Avraham a dělal tady předsedu rabínského soudu. A ti, kteří mu tu macejůšku, tedy ten náhrobek, takovej tumbovej, opravili, tak až se podíváme potom zepředu anebo zezadu, tak zjistíme, že vyzdobili některá písmena, aby toto jméno Yitzchok dal. Ale nebyli důslední, takže zatímco na té straně a tamhle je to vyzlaceno, tak tady to vyzlatit zapomněli a přesto i tady měla být zlacenka tady, Yitzchok, jo, ano, tady je to C, který mělo být zlatý, tady je to ch, ano, který mělo být zlatý. A tady je to poslední kuf. A teď se pojďte podívat z druhé strany, že úplně stejně to bají tam i tam. Ale ještě než tam zajdeme, tak bych znovu rád navazal na vraťu, který zatím hledá ty další symboly, abychom si ten hřbitov vážně dokonale prohlídli. A připomněl ještě ten příběh s kamínkem. Určitě je pravda, že kamínky se dávaly do cróru. Jo, tehý, než má to crora, by cror hachajim, čili do toho pytlíčku, do toho váčku si pánbu ty duše jakoby schovává. Určitě je pravda, že oblázek je kulatý a že může reprezentovat nějakým způsobem koloběh života. To je všechno pravda. Ještě větší pravda je, že nikdo neví, proč se ty kamínky dávají, ale znamenají hlavně, že každá budova se buduje z kamenu, pokud to není zrovna teda v té pohádce o třech prasátkách, jedno ze slámy, jedno ze dřeva. A ten kamínek zároveň znamená, že já, ty, on, ona, ono, my všichni jsme stavebními kameny jednoho velkého baráku, baráku humanity. A abychom to trošku odlehčili, úplně nejlíp se pamatuje, proč a jak s těma kamínkama. Když se položí jednoduchá talmudicko-židovská otázka, no posuď sám, co je lepší. Celý život dostávat kamením a kytky na rakev, nebo celý život dostávat kytky a teprve potom kámen na hrob. A ještě jedna prosba. Tohle to vědí turisti, tohle to vědí lidi, kteří se zajímají o judaismus. A takže když přijdou na židovské hřbitov a vidějí kamínky, tak říkají, já bych chtěla taky kamínek. A teď se rozhlídnou, kde nikde žádný kámen. Začnou rozebírat obvodovou zeď, což nesnášejí vlastně památkáři a ani andělé nemají radost. Jestliže já jsem kamínek stavby humanity, tak ten kamínek musím sebrat někde po cestě svým životem s tím, že myslím na toho neboštíka. A vlastně ten kámen vzít někde, kde nám je skutečně dobře. Nechat si ho u sebe a teprve potom přijít a říct díky dědo, že jsi mě naučil rybařit.
a teprve potom má celý ten kamínek nějaký smysl. Tak kromě takových tradičních židovských symbolů se můžeme ve výjimečných případech setkat i se symboly zcela odlišnými, jako je například tady tento. Můžeme na něm vidět dělo a nad nimi dvě šavle. Tento symbol souvisí se zaměstnáním nebo s povoláním tohoto člověka, který byl oberleutnantem v císařské armádě. Takže některé symboly opravdu mohou odkazovat i na toho zaměstnání, například třeba když to byl řezník, mohl tam mít sekeru, nebo prostě jakékoliv jiné nástroje, kterými se ten člověk živil. No a tohle to je taky jeden z velmi důležitých symbolů a je potřeba ho malinko vysvětlit. Komunisti vždycky říkali, že ta koruna ukazuje touhu těch Židů po prachách, ten Soros a tak dále. A ti méně hysteričtí protižidé tvrdili, že tohle to znamená koruna moudrosti a koruna vědění. Koruna Tóry, že vždycky, když se objeví malá korunka na nějakém kameni, tak to znamená, že stojíme u hrobu velkého učence. Ale to je taky blbost, protože tady máme napsáno Haisha, to znamená, že to byla ženská. Ženský jako jsou taky chytrý, pochopitelně, až na nějaké výjimky. A nemohly být učenkyněmi. Čili tohle to vždycky a zásadně znamená to nejdůležitější v životě. Korunu dobrýho jména. Tak, jak je psáno v podstatě v Písmu svatým, že existují asi tři koruny. Koruna moci, koruna úspěchu a koruna peněz, tedy královská, ale ta nejdůležitější je koruna dobrýho jména, protože když člověk z tohohle světa odchází s touhletou korunou dobrýho jména, no tak má vlastně všechno v kapse. No jak jsme si říkali, že v podstatě kohaným u Šachova hrobu mají ten symbol kohenských rukou a levité, který jim ty ruce umývají, mají tu konvičku nebo celou levickou soupravu, taky jich je tady dost. Tak potom přišla otázka, co si tam dají ti ostatní, protože jsou to taky lidé, že, kteří nějakým způsobem by si chtěli ten hrobeček ozdobit. No a tak, když se podíváme potom tadyhletím směrem, mašličky, květiny, střapečky a podobně, aby se ukázalo, že to nějakým způsobem má nějaký smysl. Tam nešlo o to ozdobit si hrob. Střapečky znamenají vlastně chrámovou oponu, mašličky patrně ve vázání do svazku života. Vždycky je potřeba v té symbolice nevymýšlet, ale hledat, co ta Tóra chtěla říct. No a u řady neboštíků se pak stává, že vlastně jejich jméno, rodové, které dostali do občanky v uvozovkách, si potom tesají i na ten kámen. Jo? Tak tady máme určitě jednoho příslušníka slavné Jelínkovic familie, tadyhle z Vizovic, protože tady vidíme jaksi Hirše, Jelena, tedy Jelínka, čili Hiršovi a posléze potom Jelínkovi si tak jemně, decentně zdobí ten svůj kámen jelenem, který žízní po tekutých vodách a miluje tu Tóru, tady je to srdíčko a ještě ty základní údaje vlastně dají do takové ozdobné stuhy. Tak i takhle se potom pracuje na těch kamenech. Při naší procházce hřbitovem bychom se měli také zastavit u těchto dvou hrobů. Tito dva pánové zemřeli v roce 1918 při takové nepříliš pozitivní události a tím byl protižidovský pogrom. Víme, že na Židy pogromy byly páchány během celých staletí, ale už ne každý ví, že vůbec poslední protižidovský pogrom v českých zemích
proběhl právě tady v Holešově. A měl celkem dvě oběti. Jedním z nich byl Hugo Grécer, bylo mu 43 let a 4 dny před pogromem se vrátil domů z války, kdy bojoval v zákopech za tuto zemi. Celou válku přežil, ovšem návrat domů se mu stal osudným. Druhou obětí je Hermann Greenbaum, byl to 21-letý student práv, který byl proboden bodákem. Jak jsem říkal, byl to poslední pogrom v českých zemích, ale v tom 18. roce, kromě té holešovské akce, proběhlo více podobných akcí, více na jihu Moravy, ovšem tam se to obešlo bez obětí na životech, skončilo to pouze majetkovými škodami. Ještě je třeba říct, že kromě těchto dvou mrtvých v Holešově byly také obrovské majetkové škody a hodně Židů po celé události se z Holešova také odstěhovalo. No a zkuste si tipnout, co je tohle. No tak křiška to asi nebude, když to má listy. Avokádo asi ne, když to má hrozinky, takže to bude nejspíš hrozen. Proč hrozen? Hrozen je vlastně ten základní, totálně základní symbol celého Jisroele, protože v těch pověstech, které čteme v Písmu svatým, tak se dozvídáme, když šel Jozue a Kálev obhlídnou zaslíbenou zemi, tak potom přinesli velikánský hrozen a navíc, protože všechny symboly vždycky nějakým způsobem čerpají z Písma svatého. To znamená, když si nalistujeme v první Mojžíšově požehnání všem synům Jisroele, tak o Jehudovi je psáno, že to bude právě on, který přiváže své oslátko u vinného hroznu a že bude mít vždycky zuby mírně červené od červeného vína. Což je zajímavé ještě z jedné věci, jsme kousíček od Šachova hrobu nebo od Šachovy tumby a tenhle ten polozapadlý kámen, kdysi asi daleko větší, mohutnější, je taky datovaný zhruba do té doby, kdy tady Šach působil. Protože tady čteme vlastně letopočet 1750. No tak to nebylo v té době, kdy Šach, to je o 100 let později, ale i tak je to poměrně ještě starý kámen. Nám šlo ale hlavně o to, když potkáme hrozny, nebyl to vinař, i když byl z Moravy. Ono u kamenu se toho nedá moc, by to klečet, nebo dřepět, nebo ležet, když jsou příliš nakloněný, ale tadyhle u toho já klečím zcela záměrně a tak trošku s pokorou, protože tenhle ten symbol, nesymbol, jak je hrozně důležitý. Pán Bůh nám napsal do toho dopisu, který se jmenuje Bible Praxi a v praxe obrátíš. To platí i pro kameny. Jo. Ale to není žádný problém. Se smrtí se počítat musí. Jenom je důležitý, aby si člověk, jak už kolikrát já opakuju, a nejen opakuju, ale taky se snažím tak žít, těsně před tou smrtí nemusel plivnout do ksichtu. A tenhle ten symbol, nesymbol, je hlavně taky symbolem vás. Vás, který sem občas přijdete, třeba jen ze zvědavosti, abyste poznali a udržovali historickou kontinuitu. Nebo sem přijdete proto, abyste přeložili dvě stébla trávy, aby to tady nezavazelo. Protože co je člověk? Vítr naň povrne a on odejde jak tráva. A hlavně vy všichni, kteří pro tenhle ten hřbitov něco málo děláte, aby nezaniknul jako ten kámen.
a za to vám nesmírně, nesmírně děkuju. Ta procházka po hřbitově pomaličku končí, ale já myslím, že není ani první a zdaleka ani ne poslední. Hodláš se tomu dál nějakým způsobem hlouběji a hlouběji a hlouběji věnovat? Tak určitě. Vlastně celý život člověk prohlubuje nějakým způsobem to, čím se zabývá. A za ty roky, co se tady pohybuju, tak pořád přicházejí nové a nové podněty a nové poznání, takže určitě ano. Taky líp pronikáš vlastně do toho světa těch, dejme tomu, pobožných Židů, že jsou to také normální lidi, ale s obrovskou úctou k těm svým sadikům a k tomu poznání židovskému. Tak určitě. A ono v podstatě, když člověk sám žije nějakým způsobem života, který je blízký tady tomuto, tak jak sám roste, tak roste i to chápání těch věcí, kterých se nějakým způsobem dotýká. To je tak, že když je dobrá vůle, tak přijdou i příležitosti. Přesně. Baví tě tenhle styl života? No určitě. Já si jiný ani nedokážu představit. Jednak chci teda hrozně poděkovat, že jsi takhle nás provedl po tom hřbitově, ale ještě jedna věc. Nejen poděkovat, ale taky trošku říct, že mám obrovskou radost. Já bych nejradši záviděl, jo, ale to je blbost, tak je lepší mít obrovskou radost. Obrovskou radost toho, že máš možnost a příležitost dělat něco, co tě baví, co tě naplňuje. Ano, to si taky uvědomuju, že to není automatické. Že je to něco, je to taková milost. No. Tak říkáš, že tady nebesa slyšej víc? Pokud tomu člověk věří, tak určitě. Je to vyzkoušíme? Pane světu, děkujem ti strašně moc za to, že tu jsme. Ne teď na hřbitově, ale vůbec. Děkujem ti za šanci nepromarnit život. Děkujem ti a trošku prosíme, pomož nám, abychom naplnili těch pět písmen dole na každém náhrobku. Tanceva, ať je i naše, vaše, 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 vaše i jejich jiskřička života, ještě za života, vyvázána do požehnaného svazku života. Amen.